Ahoj, čau lidi, ahoj všichni. Je tu turnaj, dámy a pánové, jak jsem slíbil, tak jsem splnil. Je tady turnaj o Brawl Pass. Doufám, že máte připravené telefony a já už nebudu zdržovat a to začínáme. Bude se hrát na 2 výhry, to, že vyhrajete jednou, nic neznamená, je potřeba vyhrát 2krát, potvrdit tu svoji výhru, protože lakem můžete vyhrát vždycky, to se stane. Tenhle turnaj není o laku, ten je o skillu. A jakmile vyhrajete, postupujete do finále, bude 9 lobíček, což znamená 9 finalistů, kteří se utkají na konci proti sobě. Aspoň 30 000 pohárků, jdeme na to, dámy a pánové, mapa Feast or Famine, už to zapínám. Zeta Daniel, Legendary 3, 71 000. Let's go. Tak co kluci, kdo do koho, jste 4. Každý může zabíjet, každá dvojice se může zabíjet navzájem. Zabijeme Hypera, Vykoušek popuje Hyper. 80 000. 80 000 je stojím každý měsíc. Z ultimátky. Ten monkey, ty vole, bej si vsadit dneska, bej si vsadit. Už ti došlo štěstí? Došlo mu štěstí, Daniel si odnáší cubu a kill na monkey. Tady Hypercharge, zabijá Hypercharge a háze ulti. Lidi, tohle může být win pro Vykouše. Velmi jednoduše, tohle může být Vykouš win. Hala, jak to zahraje Daniel, jak to zahraje Daniel. Bohužel dostali a Daniel odnáší první výhru. OK. Píšeme si Zeta Daniel. Hustá první hra. Takže hala. Tak záchod drží mid, ale bohužel jenom s jednou cubou, mezi tím Daniel zabíjí Sisla. Výborně Daniel, můžeš jít pro cuby, kdyby si chtěl, on nechce, nesmí umřít záchod. Záchode, snaž se ty vole. Jo, teď k tomu Danielovi, ne. Daniel zanshotnul záchod. A máme tady Peterse, který má win a Daniela, který má win, tohle může být poslední lobby. Tohle bude konec, jeden z těchto hráčů postoupí do finále, je to Daniel. Danieli, postupuješ, gratuluji ti Danieli. Daniel postupuje do finále, gratuluji Danielovi. Hala. Poslední 3 Karlové a jedinej Daryl. Tak já jsem zvědavej. Teď budou muset jít do sebe. Ježiš, on to misnul. On vyhrál kvůli tomu, že to misnul podle mě. Protože přijel do toho středu pozdě. On vyhrál na to, že to misnul. Zeta Daniel. On vyhrál na to, že to misnul. Cože? To co je za 200 IQ? A Zeta Daniel neměl ještě žádný win, tohle je jeho první win. To byl pro play, to bylo 200 IQ, my jsme to nepochopili, on to nemysnul, on to chtěl udělat, určitě. Tohle už asi nezahraje. Ale blbý je, že Daniel si tady dojde pro všechny cuby. Absolutně free cuby pro Daniela. Hezky Daniel. Hala. Oh, Tom Best. No, Dagu. Hezky. V finále 3 cuby proti 3 cubám. Daniel z Hypercharge versus Dagu. Pěkně Dagu. Ježiš. Ne, Daniel má druhý win. Dámy a pánové, Daniel má druhý win. Pokud vyhraje Daniel, je konec turné a odnáší si Brawl Pass. Pokud vyhraje Krtek, ten má taky 2 winy, je konec turné a odnáší si Brawl Pass. No, ale kdo to bude? Kdo bude ten výherce? Legendary? Takže Legendary Brawler na mapce. Na mapce Safety Center. No a Zeta Daniel teda jede. Devryho Army 2. Devry. Tak já mám ready, udělal jsem tady promo Devry, mu Devry není zač. Vy píšete, že to je akademie. Ale nedávné ve špatném. Nesmíme na tebe čekat, jedem. Mat se nasral a vzal tady kita. Funguje to. Tak si ukažte. 6 brawlerů. Chudák mat.
Sandy je piknutá. Holy shit. Já tady mám sticker. Super sticker, díky moc za podporu turnaje. 9 korun. Tex. Díky. Díky, brácho. Hele, mat ne. Ale hraj už něco. Pojď. Lidi. Zeta Daniel to může dokázat. Zeta Daniel, jestli vyhrál celý turnaj. A já myslím, že není šance, aby prohrál. Zeta Daniel vyhrává Brawl Pass Plus! Gratulace, Zeta Daniel! O můj bože, on to dokázal, ten blázen. On teď vyhrál 3 hry za sebou, ne? Ten týpek vyhrál 3 hry za sebou, ne? Zeta Daniel. From zero to hero. Zeta Daniel, ty krávo. Jsi tady v chatu? Mám tě tu v chatu, kdo jsi? Chceš na rozhovor? Zůstaň v tom lobíčku, Zeta Daniel. Jdeme dělat rozhovor. Gratuluju ještě jednou, nice, já už jsem se bál, že tě nenajdeme. Let's go, připravte si otázky, já vím, že to umíte. A jdeme na to, tak já jsem naprosto ready, doufám, že jste taky ready. A teďkon potřebuju tohle týpka. Koleva, to je on? To je on, dámy a pánové. Jste připraveni slyšet nejlepšího hráče? Čau, slyšíme se? Jo. Gratuluju k výhře, prosím tě, čekal jsi to, že takhle vyhraješ hned první turnaj. Ty jsi nikdy ve finále nebyl, ne? Jednou. Už jednou jsi byl dokonce ve finále. No tak to tak to jsi to aspoň zasloužil, tak po druhé to vyšlo. Hej, absolutně pecka, luxusní plét, dobrá práce. Hele, moje klasická otázka. Kdo byl v dnešním turnaji pro tebe nejsilnější oponent? Kdo byl nejtěžší? Klidně i víc můžeš vyjmenovat. Krtek a Vykoušek. Krtek a Vykoušek? A z jakého důvodu? V čem je jejich síla? V čem bys popsal jejich sílu? V čem jsou nebezpeční? Buď chodili zaprvé po mně. Jo, no dobře, to nasere. No a prostě jsou dobří, no. Jako jo, já ti to neberu, já jsem myslel, že řekneš ještě nějaký insight info, který znáš, ale jak jsi říkal, myslím, důvod, že chodí furt na tebe, je dostatečný a zároveň jsou dobří hráči. Ale ty jsi je porazil, vyhrál si Brawl Pass, vyhrál si už někdy u někoho něco takhle? U Devryho. U Devryho si vyhrál? A co jsi tam vyhrál? No, Brawl Pass. Jo, tak teď ti budou všichni závidět, to je tvůj druhý Brawl Pass jako výhra. Ale zasloužil jsi tam, myslím, si hrál skvěle. Dotaz tady v chatu, který tady se furt spamuje, klasická otázka. Kolik ti je let, prosím tě? 13. 13 let, pecka. A jak dlouho hraješ, bravko? 5 let. 5 let už, hustý. Lidi, vidíte? Když budete trénovat a hrát dostatečně dlouho, tak je jedno, kolik vám je let. Často prostě říkáte, no já jsem mladý, já na to nemám, mě porazí zase někdo 18 letej. 5 let hraje, bravko, co je tvůj nejoblíbenější brawler, prosím tebe? Stew nebo Search. Search nebo Stew. Stew nebo Search, OK, to je jako hezký výběr. Vidím v tom potenciál, chápu, proč zrovna tíhle dva. Docela dobrá otázka, úplně jednoduchá. 3v3 nebo Showdown? Asi, no, 3v3. Jo? Nice, OK. Není to Win Trader, chat, není to Win Trader, v pohodě. No a než začnu tahat nějaký otázky z chatu, tak zeptám se tebe, chceš něco sdělit divákům nebo třeba tvým hejtrům, co jsou nastraný, že nevyhráli oni, cokoliv, co chceš teď říct? Nevím, no. Nic nechci sdělit ani těm, co ti fandili, nefandili, je ti to jedno, prostě si vyhrál, si happy. No. OK, je úplně v chillu, to je taky pohoda, to je taky dobrý přístup. Soustředil se hoši jenom na sebe, vyhrál, teď si oddychne a je happy. Docela dobrá otázka tady v chatu. Co říkáš na turnaj? Bavil tě? Budeš se ještě účastnit? No jo, ale je se tam docela těžký jako joinout. Jako to je, no, těch lidí je vždycky hodně, ale ty jsi to dokázal. A kolik turnajů jsi hrál u mě, prosím tě? Tak už asi 25, no. Počkej, kolikže? 25. Asi 25 turnajů si už hrál? No. Ty krávo, a prej, tam je těžký se joinout, kolik jsi hrál turnajů? 25? Hezky, ale konečně se ti to povedlo a konečně si vyhrál, tak gratuluju a doufám, že i příště vyhraješ. Budeš samozřejmě bojovat i příště, asi se nemusím ptát, že jo? Jo, budu. Jasán. Hele, dobrá otázka, na čem prosím tě hraješ? Na mobile. No, ale na jakým se asi lidi ptají? Na Redmi 14, myslím. OK, tak tady víte, na čem hraje náš výherce turnaje. Hele, dobrá otázka. Přijde ti ten turnaj, že je o skillu nebo jenom o štěstí? Kolik procent je štěstí a kolik procent je skill? Záleží, protože jako občas jdou jen po tobě, piknou se na tebe, jdou prostě jenom do tebe a jako, tak 30% štěstí a 70% skill. OK, takže náš výherce si myslí tyhle čísla. Takže to není jenom luck. A jedet. Ty vole, 88 HP, běž si sadit, Tom Beste.
Takže tak, OK, 30 versus 70, asi bych řekl něco podobného. Asi souhlasím s tebou. Kolik máš trofejí, prosím tebe, a jaký je tvůj nejvyšší rank v rankedu? 71 000. A ranked? Legendary 3, no. OK, hezký. Dobrá otázka, ta se mi líbí. Pepiňák se ptá, hraješ jenom Brawl Stars nebo i nějaký jiný hry? Jenom Brawl Stars. Fakt? Jako ani na telefonu, ani na kompu nehraješ žádnou jinou hru? No, na kompu hraju Fonko. Jasně, takže Fortnite a Brawl Stars. To je taky dobrý výběr, to je úplně v pohodě, bych řekl. Já už tě nechci dusit moc dlouho, já hlavně chci, aby jsi užil tu výhru, ale chtěl jsem ti dát tady prostor slávy na chvilku. Vidíš tam něco teda zajímavého, na co chceš odpovědět, než tě propustím? No, nevím. To je taky divné otázky. Že jo, ono je těžký vybírat prostě, viď streamer a vybírat normální otázky. Viděl jsem tam ještě něco zajímavého. Jaký je tvůj nejvzácnější skin podle tebe? Na který jsi nejvíc hrdý? Na nějaký skin? Asi, no jako, já nevím, jako asi ta, jak se to jmenuje. Piper, ona je z Halloweenu. Halloweenská Piper? Nevíš teď přesně, jak se jmenuje? Nevím. Nevadí. Ale lidi budou vědět, že jo? Mhm. Dobře, lidi, Halloweenská Piper, jeho skin, na který je nejvíc hrdý. Super, já ti hrozně moc děkuju za rozhovor, budu se těšit v příštím turnaji a budu držet palce. Umíš mi napsat na Discord tady, soukromku? Ano. Nice, tak není žádný problém, hned mi teda napiš, že jsi vyhrál Brawl Pass tohle turnaje a já ti ho potom pošlu. Díky moc a jestli nechceš nic říct, tak se rozloučíme a zase příště. Tak jo. Tak se měj, čus. Dámy a pánové, toto byl výherce dnešního turnaje. Já musím jít vařit langoš a jsem úplně mrtvej. Na streamu se uvidíme zítra. Mějte se a ahoj všichni, čus!